Do třetice všeho dobrého vyřešíme tuto třetí soustavu dvou lineárních rovnic o dvou neznámých v R na druhou a uvidíme, jak řešení vypadá. Jako vždycky, nejdříve se podíváme na to, jak vypadá situace geometricky. Mám tady dvě rovnice, jsou to rovnice přímek v R na druhou a já si je zakreslím. Co chci nejdřív zjistit? Jak vypadá průnik té přímky první, oranžové, průnik s osou x? Za y si dosadím nulu. Kolik bude muset být x? 2. Takže tady mám první bod dané přímky. Co když za x dosadím nulu? Tak y bude muset být minus 1. To vidím, tak to udělám, zakreslím přímku procházející danými dvěma body. Jsem spokojen. Na půl. Proč na půl? No ještě musím přijít na to, jak vypadá ta druhá přímka. Jak vypadají průsečíky s osami x a y? Průsečík s osou x zjistím tak, že za y dosadím nulu. Snažím se najít x tak, aby 3x bylo 6. Tak to je dvojka. Čili průsečík s osou x bude v bodě 2, 0. Aha, to je tady. To je zase tady. No nevadí. Jak vypadá průsečík s osou y? Za x dosadím nulu. A čím musím vynásobit minus 6, abych dostal 6? Minus 1. Takže průsečík s osou y je 0 minus 1. To jsou ty samé průsečíky. Takže ta druhá přímka, to je jedna a ta samá přímka. A já mám najít množinu řešení dané soustavy. Čili já mám, původně jsem si říkal, že bych měl najít průsečík těch dvou přímek. Ono obecně je řečeno, já bych měl najít průnik těch dvou přímek. A průnikem těch dvou přímek, jelikož ona je to jedna a ta samá přímka, tak průnikem je ta celá přímka. Jak na to přijdeme, když teď použijeme algebraickou metodu, když budeme upravovat tuhle soustavu? No, začneme jako vždycky. Vezmu si první rovnici, x minus 2y rovná se 2. Čili první řádek přepíšu. Zbavím se členu 3x, čili odečtu od druhé rovnice trojnásobek tentokrát. Trojnásobek prvního řádku, první rovnice. A dostanu 3x minus 3x, to je 0x. Minus 6x minus 3x minus 2y. Pardon, minus 6y minus 3x minus 2y, čili to je minus 6y plus 6y, čili to je 0y plus 0y, rovná se 6 minus 3x 2, 6 minus 6 a to je 0. Tak co se stalo tady? Já si to zakreslím. Teď to bude vypadat trochu děsivě. Tady mám pořád tu první rovnici a ta stále odpovídá přímce, která teďka není vidět přes tu fialovou, ale já si to tady znova oranžově zakreslím. Tady mám tu oranžovou přímku, která připadá té oranžové rovnici. A co se mi stalo s fialovou přímkou? S fialovou přímkou se mi stalo to, že už to není přímka. Podívejte se. Jaké body z R na druhou splňují tuhletu rovnici? Co můžu dosadit za x a za y, aby byla tahle rovnice splněná? No ať dosadím jakékoliv x, jakékoliv y, tak dostanu 0x plus 0y. A to je 0 a to se má rovnat 0. Tohle bude vždy pravda. Čili řešením téhle modré rovnice, triviální rovnice, je celé R na druhou. Takže
Odpusťte mi, tohle nebude vypadat hezky. A tohle nejsou přímky, já tady šrafuju. Čemu odpovídá ta druhá rovnice, a tímhle chci říct, že to je celé R na druhou. No tak nemělo by teda řešení být celé R na druhou? Ne, vzpomeňte si. My tady máme dva lineární útvary. Tentokrát je to přímka a rovina R na druhou. A nalézt řešení soustavy rovnic znamená zjistit, jaký je průnik těch dvou útvarů. A průnikem R na druhou a přímky v R na druhou je přímo ta přímka. Čili tady řešením téhle soustavy je celá přímka x minus 2y rovná se 2. Což nám ale asi ještě úplně nevyhovuje, protože my bychom chtěli mít nějaký explicitní popis množiny řešení, ne implicitní, to znamená ne zadaný nějakou rovnicí. To bychom stejně tak mohli říct, že řešením téhle soustavy je tahle soustava. My bychom chtěli nějak explicitně popsat tu přímku. Tak my samozřejmě do budoucna budeme tenhle krok dělat trošku jinak a lépe, ale vzpomeňte si, jak byste to dělali středoškolsky. Jenom abychom si to teď připomněli. My to řešení takzvaně parametrizujeme. A ještě jednou řeknu, nebojte se, parametrizujeme. Budeme mít i lepší způsoby bez parametrizace, alespoň bez explicitní parametrizace. Tak co musíme udělat? My tady vidíme, že ať dosadíme za y jakékoliv reálné číslo, tak můžeme dopočítat x. A můžeme dopočítat vlastně jeden konkrétní bod. Když dostaneme konkrétní y, tak můžeme dopočítat konkrétní x, které mi dá spolu s tím y řešení. Ať si zvolím jakékoliv y, tak ať nebo nechť y je nějaké reálné t, což chápeme jako parametr, tím budeme moc posouvat, to téčko můžeme jakkoliv měnit a podle toho se nám bude měnit x. Tak potom x minus 2y rovná se 2 odpovídá x minus 2t rovná se 2, za y dosadíme t, a to je teďka naše nějaké konkrétní číslo, které jsme se jenom nedozvěděli, jak dopočítat x. To znamená, x je 2 minus 2t. Ať t je libovolné, čili množina řešení, je jaká? Já ji budu říkat třeba M. A tak, napíšu tady množinové závorky. A co do nich? Já chci říct, že řešením jsou, tohle ještě na chvilku změním, nějaké body x, y. Ale my už teďka víme, jak budou vypadat. Y bude t, můj parametr. A x, ten už se potom dá dopočítat z parametru. X bude 2 minus 2t, takže místo x napíšu 2 minus 2t. Tady máme vektor, ten je krásně s r na druhou. Ale tohle nestačí. Jo, my tady musíme napsat, co je to vlastně to téčko. A to je napsáno zde. T můžeme volit jako libovolné reálné číslo. Čili to zapíšu sem. Tady můžeme měnit t, chápejte to jako nějaký posouvadlo, můžeme si volit hodnotu t, libovolnou, reálnou. A popsali jsme množinu řešení pomocí jednoho parametru t. No,
tohle ještě není tak skvělé. Já napíšu tu množinu trošinku jinak. To bude to pomalý a potom to budeme dělat rychleji, co? Ale tohle je to samé jako napsat 2 minus 2t, 0 plus t, protože napsat nulu můžu vždycky, když ji přičítám, pro libovolný reálný parametr t. Proč jsem tam tu nulu napsal? Protože teďka je krásně vidět, že já mohu provést jednu úpravu. Já můžu tady ten vektor rozložit na součet dvou vektorů. Na jaký součet? Na součet vektorů 2, 0 plus 2t a vlastně 1t. Což tohle je součet dvou vektorů s r na druhou, čili tohle je v r na druhou. A t je pořád ten parametr reálný. Vidíte, možná jsem to mohl udělat v jednom kroku, ale tady se dá t vytknout. Tím získám množinu, tu samou, ale jinak zapsanou, 2 nula plus t krát vektor 2, 1 s r na druhou. Čili tady mám takovouhle množinu a podívejte se, není tady už krásně vidět, jak tam moje množina řešení vypadá? Podle mě jo. Tady už je podle mě krásně vidět, že mám před sebou jakousi přímku. Přímku, která prochází bodem 2, 0 a má směrový vektor 2, 1, který můžu jakkoliv natahovat, zkracovat. Pojďme si to možná v tomhle okamžiku nakreslit. Mám bod 2, 0 a směrový vektor 2, 1. Já to překreslím ještě jednou sem. Mám bod 2, 0, jakou jsem použil barvičku, už nevím. 2, 0, ten je tady. Tohle je můj bod. A potom směrový vektor byl 2, 1. Čili to je, nakreslím ho zatím takhle sem, to je směrový vektor 2, 1. Ale samozřejmě nás zajímá přímka procházející bodem 2, 0 se směrovým vektorem 2, 1, takže já ten směrový vektor překreslím sem, jakože začíná v bodě 2, 0. Podívejte se na to. Nádherně jsme parametricky popsali přímku, o které jsme věděli, že musí vypadat takhle, jo? Ale teďka ji máme zapsanou pomocí bodu a směru. Vidíte, je to ta samá přímka jako tahle oranžová. Takže se nám to krásně povedlo popsat řešení dané soustavy. Tady ale ještě neskončíme, protože my vidíme, jak by šel tento zápis upravit. My tady máme vlastně, vzpomeňte si na přednášku, t krát 2, 1, kde t mohu volit libovolné reálné, čili tady, tenhle kousek, to jsou vlastně libovolné násobky vektoru 2, 1. Čili já bych si tady mohl říct, tady mám vlastně lineární obal vektoru 2, 1. Množinu všech lineárních kombinací jednoho vektoru, což je množina všech násobků vektoru 2, 1. Ale pozor, posunutý o vektor 2, 0. Čili já přičtu ke každému vektoru z té množiny vektor 2, 0. A tohle je, troufnu si říct, ideální zápis množiny řešení. Ano. Tohle je moje M-ko. Tohle je moje M-ko. Tohle je přímka. Přímka, která je množinou řešení mé soustavy lineárních rovnic. Čili množinou řešení dané soustavy je přímka M, procházející bodem 2, 0 se směrovým vektorem 2, 1. A máme všechno za sebou.